Takže čau lidi, vítám vás tady do nového videa, tentokrát to bude video z eFootballu. Doufám, že se vám tohle video bude líbit, dlouhou dobu už jsem jako nenatáčel tohle, asi respektive ani nevím kolik měsíců. A dneska tady budu hrát za Českou republiku, zahraju si 2 zápasy a pro podobný videa dejte aspoň 5 lajků a to bude všechno, jdeme na to. Hraju zatím proti Portugalsku. Ten druhý si dám proti Francii a jdu hrát. A vykopávám. A hnedka jdu dopředu. Střílej, pojď střílej. Stička. Nevadí mi. Půjdu to depresovat. Tak, ne. Takhle. Tak a rychle dopředu. Tohle už byla taková víc nebezpečná střela z dálky. A budu mít aut. Nízkopaktového území. Dobrý. Tak. A jsem vepředu. Ne, pojď, pojď, pojď. Ne. A maso budu mít roh, podle mě. Jo, mám roh. A zahraju to na krátko. Nevím, to úplně nevyšlo, ale nevadí, dobře. Ještě, že se netrefil. Kdyby podle mě jenom skončilo golem. No a ne. Ne, Ronaldo, počkej, musíme zastavit Ronalda. No. Dobrý a odkopnout. Tak a může z toho být dobrá šance? Nebude. Tak nějak pochytil, to je dobrý. No a to nebylo nic. A tím končí poločas. První a 0-0. Podle mě jsme byli lepší, 2 střely na bránu. Portugalsko ani 1. Tak a do druhého poločasu. Tam ten ho. Dobrý. A teď všichni jde dopředu. To ne, tak to nemělo být, ale dneskou zase jsme víc. Co to bylo, no, nechápu. Jo, dali jsme góla. Patrik Šívu ho dal. A kouknu se na ně ještě jednou, chyba soupeřem. A takhle tam prošlo, tam jeden obránce udělal chybu a my vedeme tím pádem 1-0. To by tam prošlo, tak budeme ve výhodě.
zkusím ještě vystřídat. Dám do hry Adama Hoška. A ještě takové kaště, zatím stačí. Střídáme a tam nějaký nový hráč. Podle mě už to je rozhodně prohraje. To je foul. Ale je umyslný. Žlutá karta. Jde, aspoň jsem sklidnil situaci. Do děra jí dostal. To bude jejich poslední šance. Tak a vyhráli jsme její první zápas 1-0. To bylo u Patrika Šika. Můžeme vidět, že jsme byli nebezpečnější než super Portugalsko. A teďko si dám druhý zápas proti Francii. Tak, teďko dám do útoku Ložka i Šika a nějak bych tam nic neměnil. Hraju teda proti Francii, což není vůbec lehký soupeř, jeden z těch takových těžší. Jdu do zápasu. Ne, ustavili ne, ale měli jsme první šanci. A dáváme hned toho, to bylo rychlý v 5. minutě. A dává ho Adam Hložek. Tak a jsme to od začátku jedeme už 1-0. Takže teďko to udržet nebo a ještě nějaký gol třeba přidat. Každopádně teďko to úplně nepůjdem, ztrachili jsme míč. Soufal a dáváme gol na 2-0. Ale to nebyl vůbec špatný ten gol. Koukám se na ně ještě jednou. Takhle a navěd si to česky a dám, vedeme tím pádem 2-0. Tak už jsme získali míč a můžeme jít dopředu. Ale z toho nic nebude. Tohle byla dobrá střela, prudká, ale ten ptáčí to bude chytil, odrazil, ale i na roh. Takže to není to. Musím to takhle. To nebylo vůbec dobrý. Dej mi prosím like a odběr. Takhle.
has been indicated. A bude za chvíli se, bude poločas. Kterým vedeme 2-0. Musím si dát pozor, ale v tom druhém poločase, aby to náhodou neotočili. A snad vyhrajeme i druhý poločas. A tak to dopředu. No, tam bude brankář. Nevadí, ale to je asi dobrá šance z počátku druhého poločasu. Ale mají zase míč, což není dobrý. A naštěstí netrefili bránu. Griezmann. Takže budeme mít odkop od brány. Naštěstí trefili jenom tyčku. Když ten hráč to kupnuje. Takhle tady coufal. A dáváme na 3-0. A dává to Petr Ševčík. Každý ten gól dal jiný hráč. Tak a to už bychom možná mohli jakoby udržet. To je jako na to, že to je v Francii, tak není to úplně jakoby těžký jako zlatý gol. Každopádně teďko se to málem povedlo jim. Měli šanci. A teďko jsem tady ztratil míč. Chyba, no. Nebylo dobrý. Tak. A vyhráli jsme podle mě. No, vyhráli jsme, což znamená, že to bude konec tohohle videa. Doufám, že se vám to video líbilo a jak jsem říkal na začátku, tak pro 5 lajků pro podobný videa a za Česko a to bude všechno teda, takže čau.